Čábas lidi, vítejte u dalšího dílu a teď už je to druhý pokus, kdy to natáčím, protože předtím jsem se strašně sekal a vůbec nevím jak to nebo proč, ale tak snad už to dneska bude lepší, zatím to vypadá celkem dobře, 30 fps jako obvykle. A tak jdem na to. Za chvíli by nám měl volat Roman, takže my pomalu pojedeme směrem k němu, teď škoda zrcátka. Ale. A nic, to je jedno. Tak, jedem. A počkáme si teda na to, co nám řekne pan Roman. A už by nám měl každou chvíli volat, takže nás akorát zdržuje v našem let's play. Tak já mu zavolám, schválně. Kontakty Roman. On by neměl být rozdíl, když mu volám já, když mi volá on, nebo jo? Shit, Nico! Blizzard has me trapped again! Ach jo, zase ho chytil. I'm not going to let something else get in the way this time. Where are you? Over on the court, under the L train and Firefly. Blader, buddy, you proved your point the first time. Tak jenom zase zachránit Romana, no. Ještě nám jsou v patách policajti, takže skvělý. Escape a zvol display pro zapnutí a vypnutí GPS navigace, jo. Tam byla grafika, ne zobrazení. GPS navigace. Nechci GPS navigaci. Protože ono to pak říká turn left, turn right. A mi se to nelíbí, tak. Tak tamhle už vidíme Románka, jak do něj ty chuligáni kopou. No, tak vyskoč. Tak. Bohužel jsme neunikli policajtům, takže nic. Tak, koukejte. Listen, Daddy needs a good friend of mine. It was a misunderstanding. Hey, shit, there he is. Keep a fat boy here and I'll talk to him. Our problems with your cousin. I told you to stop. Now it's too late. Tak, máme ho zmátit. Takže teďko nám tady bude ukazovat nějaký typy a triky. Takže R je pro alternativní úder. Což je prostě náhodnej, dá se říct. X-kem, C-čkem, tak čím to bylo? Q-čkem? Jo, Q-čkem ho kopeme do koulí. Takže Q-čkem ho kopem. Tak, bože, tak pus mu jednu, no. A teď ještě musíme zmátit tady toho frajera, který do nás strká. Nežme zmáčně pro úskok a po úskoku stízně nebo pro protiútok. Hele, frajere. Konec zábavy. Oho, tak ten dostal dobrou paličku. To bych si klidně vrátil zpátky. Tak jdem pomoct Romanovi se zvednout. Speaking of shitheads, here's Darden. Come on, my car is over there. Let's get him. You drive. I don't feel so good. Tak, okay, tak musíme rychle a musíme jet za Dardanem. Romanovo autem, ale Romanovi zase to zase bude dlouho trvat, takže dělej, Romane. Nemůžeme jet, dokud... Jo, můžeme, hele. Tak pojď, Romane. Tak, a musíme dohnat Dardana. Ten jezdí docela rychle, takže... Takže tak. A Roman si na nás stěžoval, že... Že kvůli... brzdí, dobrý. Že kvůli nám ho teďko chytli. Že jsme to udělali ještě horší. Ale... Kdyby neměl takovýhle problémy, tak tady nic takového nemusíme řešit, jo. Tak. Řídíme jak lopilí. Ale tak nevadí. Tak. Jo, ještě pořád, jo. Aha, sorry. Tak to nic, to já jsem myslel, že... Že už tady budeme stavět.
On nebudeme. Tak, pokračujeme v cestě. Chtíme ho už, ho doženeme konečně. Stojí už, stejně to nemá cenu. Budeme mít na triku další vraždu. A jsme mu těsně v patách. On je nějaký rychlej, to se mi nezdá. A určitě udělaný schválně tak, aby byl nějak rychlejší než my. jenem. To by mě zajímalo, jestli ten kamion, co tam byl, je náhoda, nebo... OK. Rychle za ním. Dělej. Asi žádnou zbraň nemáme. Jak to, že žádnou zbraň nemáme? Nicméně je tu policejní. Utíkej. Už ho skoro máš. Zabij Dardana. Poklepej na A pro úskok a na skvěně stiskni F. Nebo B pro odzbrojení. To nevím, jak se dělá. Vůbec nejde. Nevím, jak se odzbrojuje. To já nedělám. Jo, ale máme docela málo života a nechci tu misi opakovat. Takže radši ho co nejrychleji zmlátím. Tak. Jo, ten ještě není po tobě, jo? Tak ho doděláme tady nožíkem. Je po něm. Nastup do Romanova auta. Ještě ho píchneme pro jistotu, kdyby si rozmyslel a chtěl by vstát. Ale myslím, že po takových bodných ránách, nebo jak se mu říká, po takových hodně, když má tolik bodných ran, tak už to asi neudělá tak. Budeme se v tom otat. Darden ain't a problem for you no more, cousin. Nice one, cousin. Drive back to the depot. These bruises are starting to pay. Tak jedem. Jedeme zpátky do garáže. Tak naštěstí se to teďko nesekalo, já doufám, že se to ani sekat už nebude. Když tak se snížím nějak detaily a uvidíme, snad to bude dobrý. Zatím to vypadá v cajku, tak. Zkusíme zavolat Michelle, ale ona nás stejně na 100% odmítne. Nevím, my si musíme čekat na nějakou zvláštní misi, kde zase s ní někam půjdeme nebo pojedeme. Nebo já nevím. Tak, projedeme to tudy. Tak. Jsme u Romana. Roman nás zase na chvíli opustí, ale jak ho znám, tak zase každou chvíli budeme mít zase nějaký problém. OK. Jdem zkusit zavolat tým Michelle. Uvidíme, co nám řekne. Voláme. Máme jí zavolat až po 6. A na mobilu jsou hodiny, tak po 6. zavoláme. Hele, Roman už nám tady zase svítí, to znamená, že zase nějaký úkol pro nás. A to je ta nejlepší příležitost pro to, aby jsme tam zajeli zase. Tak. Forget about the fence, sir. Vlad, shut up. But he's a serf, and you're a countess. Talking about serfs. Oh, hey, Nico. Where's Roman? Good question. Hey, Yoko, your dumb cousin isn't here. Go get me a coffee. What? Get me a fucking coffee! Come on, I'll get you one. What? You keep staring at me. I'll burst one of your eyeballs. Gorgeous, this guy's a fucking creep. Give him a break. He's new in the country. I can see that. Did he walk here from 1985? Yeah. Excellent. Now stop fucking staring at me. I mean, I know I'm good looking and everything, but come on. Hey, Mallory. Hey, man. Hey.
About time. Lad, laddie boy, what's going on? Roman boy, you tell me what's going on. That's aftershave, what is that, sex pest? No, it's where is my fucking money? I had it, I had some of it. Then those Albanians you said you would deal with came and smashed my computer. So it's my fault? I didn't say that. Good. Anyway, Nico dealt with him. Broke Darden's arm, then beat up a couple more. Then we teach them a real lesson. Is that so? I tell you what, while you don't pay, maybe you and Nico can do me few favors. Sure. Good. Why not? Later, Vlad. What? The phone's ringing. Hey, yeah, okay. No, I can't do it. My cousin will do it. Yes, he can drive. No, he's not a cop. His name is Nico. You'll be right over. Nico, sorry to ask, cousin. Can you go pick up Jermaine, one of my regulars? He's over on Rotterdam Hill on Mohawk Avenue. Whatever. What was this all about? Nico came in looking for you, and Vlad told him to get him a fucking coffee, and Nico didn't want to. Coffee? What was he thinking? I know. Tak, viděli jsme, že Vlad po nás chtěl, aby jsme mu nalili kafe, to se nám samozřejmě nelíbilo, protože my nejsme žádný sekretářky nebo něco podobného. Sorry. Takže to jsme neudělali, no a nakonec, když přišel Roman, tak nám Vlad řekl, že než mu ty zaplatí ty prachy, tak bychom pro něj měli udělat pár laskavostí, nebo mohli udělat pár laskavostí. Samozřejmě Roman je tak chytrý, že s tím se souhlasil, takže teďkou budeme dělat pár misí pro Vlada. No a teďko jedeme pro nějakýho kamaráda Romanovo zase. A viděli jsme tam, že se ptali, jestli nejsem Polda, nebo jestli Niko není Polda. A to může znamenat jenom jedno. To může znamenat jenom jedno, a to sice vám řeknu za chvíli. Já už samozřejmě vím, kdo to je, ale ti, kteří by to nevěděli, tak se to za chviličku dozví. Tak hele, tamhle už je jeho kamarád. Tak, zastavíme tady. Jo, to je on. A už v ruce vidíte, že měl nějakého jointíka určitě, nebo cigaretku. Masterson Street it is, Jermaine. Takže ho máme zavést na Masterson Street. Tak, jdeme tam. Shit, I thought Roman was gonna pick me up. I need someone I can trust for this run. I'm Roman's cousin. If you can trust him, you can trust me. He told me about you. You're Nico, right? The hotshot ladies man. To je jasný, že jsem Nico, že jo? Když ti před chvílí volal a říkal ti to. Tak, ale kudy. Yeah, you got him. I had a feeling you sounded too good to be true. The question is, are you willing to get your hands dirty? My hands haven't been cleaned for a long time. That door isn't meant to be open. Wait here while I take a look. Tak asi ho vykradli, protože říkal, že jeho dveře by neměly být otevřený. A jdou po něm Poldové, takže musíme ujíždět před Poldama. A máme dvě hvězdičky, což je trochu horší, protože ten kruh vidíte, že je o něco větší. Takže teďko musíme ujet před Poldama, aby ho zase nehledali. Aby jsme neměli sledovanost nějakou, ne na YouTubeku, ale tady v GTA 4. Bum. Počkejte nějak. Aha, oni už za náma nejedou. Tak počkej, jak to vezmu. Oh. Tamhle nad náma by někde měl být. Ale za chvíli už by nás neměli honit, jestli na nějakýho zase nenarazíme. Což by byla smůla. A už jsme i venku z kruhu. Jo. Musíme být chvíli v klidu. Takže vidíte, že když chvíli pak nic neděláme, tak... Dobrý.
Tak ho máme zavést na nějakou Gibson Street, takže jedeme na Gibson Street. A to je jenom tady kousek, takže jsme jeli správným směrem, to jsem ani nečekal. A Niko se tu chce trochu usadit, nebo chtěl se tady trochu usadit, ale Roman má problémy s těma frajerama, takže bohužel smůla. A kolik máme? Máme ještě nějaký 4 minutky, což si žádá o to, aby jsme už nedělali žádnou misi a zase to zakončili něčím vtipným. A nebo se aspoň najedli, protože vidíte, že mám opravdu málo života. A zastav. Hala Romano. Nechci s tebou mluvit. Dobrý, fuj. Nechci mluvit s Romanem, nechci. Ale mohl by zastavit, aby jsme za ním nemuseli běhat jak pošuci. Ale vezme to zkrátkou. Jo. Aha. Dej mi svý auto, grázle. Fum. Teda spíš, já jsem grázl, ale nevadí. Tak jedeme směrem domů. Nemělo by to být daleko, je to hnedka tady. A dáme si náš hot dog. Rukýho psa. Ale volá nám někdo neznámý. A přemýšlím teda, jestli to zvednout nebo ne. Protože pak nebudeme moc... A, dobrý, vyřešilo to za mě. Tak. Zaparkujeme si ho sem do tady té žluté zóny a v příštím let's play by jsme ho tady měli mít, takže... Takže to je pro nás výhoda. A koupíme si teda ten hot dog. A teď ho sledujte. On se ní asi si do toho jednou nebo dvakrát kousne. A pak to já nevím, strčí do kapsy asi na horší časy. Hele, vidíte? A už to nikdo nemá. A záhadně vytáhl nůž. Ale koukej, ne, já jsem chtěl tebe. Počkej. Haha. To je srap. Co je? Co dělá? Jako mrtvá, jo? Se zabila v autě. Počkej. To je kluk nebo ženská? No fakt, že je mrtvá? No je, se zabila. Na to hru sloupu a zabila se, jak jsem ještě neviděl. Ale sebereme si prachy. Tak. Ale co udělá? Čekat, vezmeme to zepředu a děláme. Hej, tady pojď. Zavři si dveře. Tak co je? Ale dobře, píchne mi do zadního otvoru. Cože? Tak kopneme. Čekaj, tak kopneme. Neotravuj. Čím se to dělalo? Xkem ne. Cčkem, Bčkem, Bčkem. Tak čím se kopalo? Kvečkem. Sakro. Tak pojď srabe. Já mám nůž, co máš ty? Tu jo, ono je víc. Ale nekrať mi ty peníze. Co je, frajere? Ty machruješ, jo? Asi na nesprávný lidi. Hele, jenomé mu vypadlo oko. No, už to nejde vidět. Ale to by rozbil sklo. On se ještě zvedl a ono tak jak to, že se můžou zvednout, když jsou mrtví? Jak to, že se zvedl? Ty se taky nehejbej. Já jsem říkal, že je to nějaký divný. Sákra. A to je jedno, stejně už zdrháme domů. Takže já s vám pro dnešní díl loučím, doufám, že se vám video líbilo. Budu rád za každý like, lajkujete, bylo na minulém videu, bylo úplně skvělý poměr mezi lajkama a mezi shlédnutím, protože na těch pár shlédnutí, co tam bylo, tak je tam asi 5 lajků, takže vám děkuju a doufám, že budete lajkovat dál, máme 20 odběrů, za což vám děkuju a teda jako speciál bych udělal nějakou hru s webkou, kdybyste chtěli, takže já se vám loučím, děkuju vám za shlédnutí a mějte se,
pěkně u dalšího dílu. Ahoj.